Branky 12. 19. a 90. Spen, Lewandowski 8. a 81. Ribery 55. Robin Bayernu se vydařil start utkání a už v první 20. minutovce rozhodl o vítězství. Skóre otevřel v 8. minutě Ribery, který si obhodil brankáře Maténiu a zakončil do odkryté branky. Na francouzského fotbalistu navázal Lewandowski, který nejprve skóroval hlavou po Kimichově centru a v zápětí zúžitkoval Alabův pas, po změně stran Bayern pokračoval v tlaku. Trefili se Robin, který v kariéře nadělil Hamburku už 10 branek, a Ribery, jenž dal 2 góly v ligovém zápase poprvé od prosince 2013. V závěru dostal Lewandowski dokonce 2 penaltové šance ke zkompletování hat-triku, první pokutový kop neproměnil, druhým už nepohrdl a z 23 zásahy suverénně vévodí tabulce střelců, domácí 8. Ribery 12. Lewandowski 19. Lewandowski 56. Robin 81. Ribery 90. Lewandowski domácí Ulreich Kimmich, Je Boateng, Hummels, Alaba, Xavi Martinez, Robin 63. Alcantara, P. Miller, C. Artur Vidal, 46. Tolisso, 66. Rudy, Ribery, Lewandowski, hosté, Maténia, Sakai, C. Papadopoulos, Van Drongelen, Dijk Majer, 25. Jantičic, G. Jung, Valace, 72. Vanjomen, Santos, Shiplock, Hunt, 87. Japa, Kostic. Náhradníci domácí, Stark, Wagner, Seal, Alcantara, Bernat, Rudy, Tolisso hosté, Polersbeck, Hahn, Waldschmidt, Jantičic, Jata, Salihovic, Vanjomen karty domácí, Artur Vidal hosté, Van Drongelen, Santos rozhodčí Dinger, Christ Žrak Stadion Allianz Arena, München Hoffenheim, Wolfsburg 3-0 branky, 18. Schulz, 77. Gnabry, 80. vlastník Javogui Hoffenheim vedl nad Wolfsburgem od 18. minuty. Gnabry poslal míč do vápna, Griličovu přihrávku před branku jen tečoval gólman Castils a Schulz zakončil do odkryté branky. V závěrečné čtvrthodině domácí definitivně rozhodli, nejprve skóroval střelou z hranice pokutového území Gnabry a poté si vlastní gól dal Giavogui. Wolfsburg z posledních 6 duelů získal jen 2 body a znovu se ho týkají záchranářské starosti. Za vítězný celek odehrál celý zápas český reprezentant Pavel Kadeřábek, domácí 18. Schulz 77. Gnabry, 80. Giavogui, Vl, domácí, Baumann, Akpoguma, Vogt, Hübner, Kadeřábek, Rup, Grilic, 78. Amiri, Geiger, 43. Polansky, N. Schulz, Gnabry, Kramarik, 66. Ut. Hosté, Castils, Verhaek, Bruma, Noš, Rexbecaj, Giavogui, Bazer, Mehmedi, Didavi, Moli, 82. Stefan Origi, 42. Brekalo, 54. Dimata. Náhradníci domácí, Stolz, Vyčakčic, Polansky, Zuber, Amiri, Ut, Šalaj hosté, Green, Jaekel, Itr, Stefan, Brekalo, Arnold, Dimata karty domácí, Polansky hosté, Bruma rozhodčí, Grefe, Zin, Asmuth Stadion, VIRSOL, Rhein Neckar Arena, Sinsheim návštěva 25 550 diváků, Hertha Berlín, Freiburg 0-0 záložník Vladimír Darida naskočil za Hertu na posledních 25 minut bezbrankového duelu s Freiburgem. Berlínský klub čeká na gólovou radost už 392 minut, za Augsburg nenastoupil ve vítězném duelu v Hanoveru 3-1 Jan Morávek. Domácí, Almenink Jarstein, Leppenhardt, Rekik, Stark, Pekarík, Lustenberger, Kalou, 59. Duda, Lazarov, Majer, 66. Darida, Weiser, Ibiševic, 58. Selke, hosté, Švolou, Kýbler, Gulde, Zajincí, Ginter, Koch, Abraši, 28. Hefler, 68. Ket, Heller, Haberer, Kleinenst, 90. Kemp, Petersen, náhradníci domácí, Kraft, Duda, Mittelstedt, Darida, Leký, Skjelbred, Selke hosté, Gikiewicz, Lienhardt, Stenzel, Kemp, Terracino, Hefler, Ketkarty domácí, Majer rozhodčí, Jablonsky, Henschel. Pfeiffer Stadion, Olympia Stadion, Mohuč, Schalke 0-1 branka, 55. Caligiuri, sestřih, Mohuč, Schalke 0-1, jediný gól zápasů vstřelil Caligiuri. Video Bundesliga. Fotbalisté Schalke porazili v předehrávce Bundesligy gólem Daniela Caligiuriho domácí Mohuč 1-0. Rozhodnutí o jejich čtvrté výhře v řadě padlo v 55.
minutě, kdy německý záložník s italskými kořeny po povedeném sólu technickou střelou spoza šestnáctky překonal brankáře Floriana Millera, domácí F. Miller, Onisivo, Gbamin, Bell, C. a Gallo, Brosinski, Serdar, N. De Jong, 65. Muto, Laca, 46. Maxim, Ujach, 81. Estunali, Kvajsen, Hosté, Fairman, C. Nastasic, Naldo, Kerer, 46. Gorecka, Šepf, McKennie, Di Santo, 77.